Čau, já jsem Fanda a vítám vás u prvního let's playe, který vůbec kdy byl na tomto kanále. Bude to teda let's play z Fortniteu. Vy jste to chtěli, my jsme to vlastně taky chtěli, takže proč ne? Jako první si zahraju s Krištofem, na základky ho možná znáte jako Ondru. Tak jo, pojďme si zahrát. Dobré. Nejvíc mě nebaví svištět takhle dolů. Když jdeš vlastně na mlok, tak máš autorun. Mám čestu. Kone, já nemám žádné zbraně. Nemáš? Ne, nejsou tady zatím. Spadni. Počkej, já si zajdu tady dolů. Ok, já tady mám u sebe taky týpka. Aha, tak revolver mám, no. Wow, kámo. Přežij hlavně. Budu se snažit na to. Dobré, kámo, Frantor, máš zabil jsi ho? Nezabil jsem, já jsem ho ani neviděl ještě. Ty jsi ani neviděl? No jako viděl jsem ho úplně na začátku, jak jsem... Jo. Nice, zabil jsem ho. Jo, jako ta ten? No. Čekám, hunting riflka, no to moc nechcu. Hej, mám 10 bandáží a... Tady je medkit, ten bych mohl vzít. Tak já mám bandáž, no se to bude stačit. Já tady mám 5. Tam vidím tam nějakého rozsypaného borce. Ha, to bylo po nás? Ne. Ne, mám tady nějaký... Oh, týpek! Wow, on je nade mnou. Co to je? Ty vol... Ne, ej, on má mámika malo životu. Ne! Já jsem mu... Kolik měl ten týpek? Já nevím, já jsem mu ubral. Hej, to snad ne! Say something, I'm giving. Ne, on má mámika malo životu. Ne. Nevadí, jdem ještě další hru. Pojď na střed. Jo, jdem na střed. Já jdu dolů, jo? Ok. Hele, tam někdo padá. Co? Hele, tam někdo padá na NV. NV, Northwest. Jo. Jo, až teď? Lůl. Ty vole, malo jsem ho trefil. Jo. Tak. On je v tom baráku, no. Pítla, jsem si myslel, že vyjde. Tam zůstal si. No, ale tam je další. Je tam další. Pojď hoz. Ježiš, já jsem tam mal na nohy. Nice. Já ho zabiju. To nevím. Aha, on je za tím stromem. Čekaj, jdem tam. Ne! Střílej tam. Pojď střílej, já nemám zbraně, mám na dálku. Pojď, dělej, když to rozvedne. Aha, ne, na mě někdo střílí z toho boku. Z jakého? Z těch, jak jsou ty faktorky. Okay. Nemám nic, mám pod portofolio. Do prčic. Hej, my jsme knokli toho borce, ale... Já ne. On ho vezvedl. Máš portofort? Mám portofort. Dej tady portofort, tady. Teď, tady. Pod nama. Jak pod nama? Tak musím vzít brokovnicu. Jo, jde do mě! Cože? To si děláš srandu. Pojď, dáš ho, dáš ho! Pojď, dáš ho! To je nějaký vůzák! Já měl snipu. Já tě budu... Vidím týpka. Kde? Ečko, east. Na eastu, na eastu. Jo, tam, pojďme ho zabit. Jo, jo, počkej. Ne, počkej. Tady další. Kde? Blízko?
Jako oba dva jsou na Ečku. Teoreticky ano. Pojďme tady za ten shooter, no. Hej, dal jsem no, mu. On nemá shieldy, tak je to všichni. Jo. On ani se musel stavit. Pojď, tref to. Kurně, pojď. Nemá moc. Kurde, ale tady to, proč to musí skákat jak nějaký... KURNĚ! Tak a teďka si zahraju pro změnu s Lukášem. A doletím tak akorát na tom. To je asi jediný se to měl. Mám si to dvorce. Jak velká pravděpodobnost je, že přežiješ? Velký kránsku, velká, ono mě nemůže. Ne, já jsem spadl dolů. Tak ty jsi pokrát. Aha, nad tebou je další, nad tebou, za tebou, teďka. Ty vole, tak... To si děláš... Můžeme to vypnout a jít spát, vole. Tak, toto bylo všechno z úplně prvního let's play na tomto kanále. Doufám, že se vám to líbilo. A mám pro vás takovou... No vlastně chci se vás na něco zeptat. Bavila by vás tato série? Pokud ano, tak dejte like. Protože pokud dosáhneme 100 lajků pod tímto videem, tak tato série bude pokračovat a budeme dál natáčet hry a tak dále. Jo? Takže cíl je 100 lajků, jestli se vám to líbilo. Tak děkuju za to, že jste to sledovali a mějte se.